Takže zdar lidi. A dneska tady máme tutoriál, jak si změnit hlas na Skypeu. Je to jednoduché. Potřebujeme k tomu stránku Clownfish. To je tady tohle, ale dám vám to do popisku videa. To rozkliknete a poté tady máte download now. Na to klikneme. Tady se nám to dáme otevřít. Tak tady máme tohle, tak dáme next. Tady taky next. Tady kam to chcete uložit, já si to dám teda na plochu. A next. Teď se to instaluje. Dáte install. Next a finish. Tak, teď to mám tady. Počkejte. Tak, teďka to rozkliknete, dáte voice a tady si vyberete, jak byste chtěli tam mluvit v tom Skypeu, třeba tady jako nějaký mutant, tady jako děcko, tak já si tam Helium zkusím. A teď byste to tam měli mít nastavený a zkusím zavolat echo, jestli to funguje. Dobrý den, vítejte ve službě pro testování vašeho spojení Skype. Po zaznění tónu, prosím nahrávejte až 10vteřinovou zprávu. Poté vám vaše zpráva bude přehrána. A teď, nevím, no, ty asi nic nepovíš, co, echo? No tak, nic, no, tak zkusím otestovat. Nevím, no. Ty mi asi nic nepovíš, co, echo? No tak, nic, no, tak zkusím otestovat to. Pokud jste slyšeli... A tady jste viděli, že tenhle jsem mluvil to na podruhé, tak takhle vás slyší ten druhý, komu voláte. Tak to by bylo pro dnešní díl všechno a pokud se vám video líbilo, tak dejte like a nebo pokud chcete další tutoriály, tak dejte i odběr a já se s vámi loučím a